českých zvonech. Nejstarší zvony v Česku jsou například uh, v Benešově u Je to zvon z roku 1322, kdy ho odlil mistr Rudger a nachází se v dolní zvonici u minorického kláštera. Potom je zvon Vilém z klášterního kostela ve Vilémově, asi z roku uh, 1330, kostel Pany Marie Havlíčkovém Brodě, se teď ten zvon nachází. Další nejstarší zvony, vlastně tak to je zvon v Blansku, ten pochází ze 14. století, potom zvon v Husinci na Prachaticku, tam ve věži kostel nejstarší zvon zvaný Velký pochází z roku 1363, je přesně o sedm let starší než zdejší rodák Jan Hus. A největší zvony, to je zvon Zikmund, od Tomáše Roše z Brna, potom zvon Václav, Volomocské katedrále svatého Václava, potom zvon Angustin, Bílé veži v Hradci Králové, potom zvon s neznámým jménem, který se nachází ve věži kostela svatého kostela Tomáše v Brně a jedná nás o největší nejstarší brněnský zvon. Potom je zvon Jozef, v Bazlice na nabrzetí paní Marie Svatých Cyrila a metodě na Velehradě o zvon pečují velehradští zvoníci. A zvony o hmotnosti 5 až 7 tun se nachází opět v Brně, kostel sv. Jakuba, Lipníku nad Bečovou, v Rychnově nad Kněžnou, Jihlavě, v Praze, například inský chrám, v Klatovech a Volomoucích katedrální zvon, například pana Marie Svatosnická. Vyzvání vždy každý den v 11 hodin a vy mi napište, jestli by se dalo obnovit zvonění zvonu z kostela svatého Tomáše v Brně. V současné době ten velký zvon nezvoní, ten sedmitunový. Tak to by bylo pro toto všechno. Já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji.